přidá to být zajímavý. Ještě jedna série po dvou a potom po jednu. A to zkusím na bomby. Uvidíme, kam se dostaneme. Pořádku. Teď vím, že když přiberu 34 kilo, tak furt ještě udělám dva přítahy. Je to pokus. Uvidíme 32 a 12. Mysl je mocná. No, a 32 a 16, a kdo umí počítat, tak si to spočítá. Poslední jedno opakování je to za mnou. Ejda. Yeah.